Ahoj, vítejte u dnešního videa. Dneska si povíme něco o tom, jak fotit portréty a krajinu. Má to svý pravidla a když to umíte dobře, tak vlastně to můžete dělat úplně stejně jako se zrcadlovkou a možná ještě o trochu líp. My k tomu použijeme dneska iPhone 16 Pro. Nejdřív bych to udělal tak, že si řekneme nějaký obecný vlastně info, takový obecný pravidla a tak, a pak si to následně ukážeme v praxi, kdy to vlastně budu komentovat. Takže nejdřív vás samozřejmě poprosím, dejte nám odběr nebo like případně a se koukněte na naši členskou sekci, kde nás můžete podpořit symbolickým příspěvkem. Jdeme na to! První co, byste si samozřejmě měli vybrat nějaký kvalitní režim, nějaký kvalitní prostě formát, v kterém vy budete fotit. Pro kvalitní formát se doporučuje RAW. RAW je tak v úzovkách jakoby syrový, když se to přeloží, ale znamená to nekomprimovaný, bez úprav a tak, protože JPEG klasicky, v kterým většinou fotíte, je komprimovaný. Jeho samozřejmě výhoda je ta, že zabere míň na té kartě nebo v té paměti. Jeho velká nevýhoda je ta, že to je vlastně ztrátový, jo? Je to částečně ztrátový, takže pro nějaký následný úpravy je tam trošku prostě malý problém a no, za mě velký problém. Takže si ukážeme, jak se na iPhoneu dá zapnout vlastně RAW. Je to jednoduchý, vlezete do nastavení, vlezete do fotoaparátu a tam dáte zapnout RAW. Konkrétně se to jmenuje Pro RAW. Fajn, takže teď to máme hezky zaplý. Vezmeme si foťák a vlastně na něm si můžete zobrazit takzvanou mřížku, což doporučuji. Mřížka vám to rozdělí na 9 bloků. A díky tomu vy vlastně můžete udělat krásnou kompozici. Jo, doporučuji se, aby to, co fotíte, ten záměr byl vlastně uprostřed, v tom prostředním. A já si tam dávám ještě vodováhu, aby mi to ukazovalo vlastně, jestli to je nakloněné nebo ne. Kolikrát vám přijde, že to je rovný, třeba nějaký horizont nebo tak a je to nakloněný. Vždycky ta fotka opticky víc připoutá, když je prostě symetrická, rovná a hezká kompozice. My tady máme lesní zátiší s potůčkem, takže dáme si to do roviny. Tady vidíte, zkouším s tím trochu hejbat, abych viděl, jak to vypadá. Když na to klipnete, na to nějaký daný místo, tak to místo se zavostří. Když na to dvakrát klipnu, tak se to zalokuje, zamkne se to. Prostě to ostrost zůstane zamčená na tuhle danou vzdálenost. Samozřejmě to já moc rád nemám a je to z prostého důvodu, protože přibližování je digitální většinou u většiny zařízení a to jenom kazí kvalitu. Naopak občas používám, je tam 0,5 krát vzdálený, jinými slovy se to oddálí. Ještě jinými slovy použije se širší perspektiva, což je dobrý někdy takový ten wide angle, jak já tomu říkám, prostě použít. Tady vidíte, můžete si zkoušet různé věci, svítí nám, že tam jsou ty RAW režimy, vyfotíme si pár fotek takhle a následně se budeme samozřejmě ukazovat, jak se upravujou. Můžete si vyfotit, vlastně není už to žádný kinofilm, můžete si vyfotit něco, jakože ten horizont máte přesně uprostřed, máte ho níž, máte ho vejš, jo, když třeba chci, aby to dominantní bylo to lesní zátiší, tak si ten horizont šoupnu trošku níž pod prostředek, aby nad tím byly ty stromy a bylo tak krásně prosvítá to slunce. Naopak, když vlastně fotím třeba nějaký auto, tak to auto chce, aby bylo uprostřed. Jo, na focení toho zátiší, ať už je to třeba u moře na dovolený, v horách, kdekoliv, je takzvaná zlatá hodinka a to je zhruba asi 2 minuty při východu, 2 minuty při západu slunce, kdy se ta obloha zalije do zlata, což je takzvaný teplý světlo. Teplý světlo znamená to, že tam je vlastně opravdu to takový to nažloutlý a dělá to všechno hezčí. Studený světlo nepomůže ničemu, jo? Studený světlo se používá možná někde v uzenářství na ty uzeniny, aby to vypadalo čerství, ale pro focení lidí a krajiny je vždycky lepší si počkat na takovou tu golden hour, na tu zlatou hodinku, kdy vlastně to na vás šajnuje takový to žlutý světlo a teď všechno vypadá hezčí a milejší a tak jako fakt to vypadá líp. Samozřejmě, když fotíte, musíte myslet na nějakou kompozicí a přemýšlet nad nějakýma vrstvama jako té hloubky. To znamená, že co bude v popředí, co bude uprostřed a co bude nejdál. Takže když se fotějí lidi, tak co chci mít vzadu a co chci mít vepředu a co chci mít uprostřed. Většinou dělají lidi strašnou chybu, že se seřadí jako králici před nějakou památkou, vyfotí se strašně zblízka, aby tam hlavně byli vidět ty lidi a hlavně jejich obličeje, jak dělají nějaký srandovní fany, prostě jo, ale není tam vidět vůbec, kde jste. Můžete být vyfocený před základní školou v Horní Dolní a je to úplně jedno, jo, jestli ten zámek nebo základní škola. Naopak, když jsou to lidi, tak bych doporučoval z dálky větší, aby tam byl ten objekt, anebo já vůbec jsem zastáncem toho nefotit takhle před objektem, vyfotím si celý objekt a toho člověka vyfotím někde zvlášť, ale prostě, nebo ho
šoupnu víc dopředu, že prostě si poodejdu, máte třeba nějaký zámek, tak já jdu prostě třeba 200 metrů od zámku, dám toho člověka, za ním je ten zámek, takže vidět celý zámek a celý člověk. Ale to, že se fotíte někde u nějaký zdí a řeknete, hele, vidíš tu žlutou zeď? Tak to jsou Valtice. Jako, vidíte úplný prd, jo, není tam vůbec nic. Takže prostě je lepší opravdu si poodejdete, fotit to třeba z větší dálky a mít to jako kompozici. Fakt si reálně přemýšlejte na tou kompozicí. Samozřejmě jde taky o nějakou stabilizaci obrazu, jestli používáte stativ, já třeba stativ mám a je lepší ho sebou nosit, na stativ se dá koupit za pár kaček, držáček na mobily a je to vždycky lepší i kvůli tomu, že vlastně nemáte na každý fotce takhle tu ruku, když vám to ukážu takhle, na každý fotce je takhle ta ruka, že jo, ne, si cvak. Není to hezký, nevypadá to hezký, není to ani vtipný. Takže je lepší si dát stativ, dát si tam na mobilu časovač, iPhone 16 to umí krásně, takže si dáte časovač třeba na 5 sekund, doběhnete na místo, vyfotíte se, kouknete, jestli to je dobrý a vyfotíte to tak znova. A je to vždycky lepší, ten stativ, když se zbalí, tak je to takhle malinkatý a není žádný problém, takže nikdo se nemůže vymlouvat. Teď se vrhneme na portrét. Tohle byla krajinka a teď portréty. U portrétu bych řekl hlavně jednu důležitou věc. Jde o to, jestli fotíte z podhledu nebo nadhledu. Když fotíte z podhledu, tak každý má takhle 2 brady, ne, prostě. Ale když to fotím, kdybych ten foťák měl tady, takhle z podhledu, tak každý má takhle 2 brady, ne. A když to fotíte z nadhledu, jako takhle, tak nazdar, jsem hubenej, krásnej, chápete? Prostě nikdy nefoťte přímo, nikdy nefoťte z podhledu. Vždycky se snažte být o trošku vejš třeba, než ten, koho fotíte, anebo být naopak od něj trochu dál. Pokud chcete být jako fotky zdovolený, fajn, koukejte se do objektivu. Ale pokud to chcete mít trochu víc umělecký, je dobrý, když vás někdo přelíží. Třeba tady je objektiv, ale já koukám tamhle. Jakože takhle koukám, lehce dostane jako 2 centiáky vedle objektivu. Jo, já s váma mluvím, takže samozřejmě já koukám do objektivu, protože s váma vedu nějaký rozhovor, ale na fotku je lepší vždycky koukat, jako dělat, že koukáte zamyšleně takhle do ztracena a vyfotíte takhle šikmo z nadhledu. Takhle šikmo z nadhledu. To je úplně nejvyzkoušenější věc a ideálně, když je třeba ten golden hour těsně prostě při východu slunce a vy čumíte takhle někde na moře a takhle ze zhora vás někdo zabere. Navíc iPhone 16 Pro má přímo portrétní režim, který výborně simuluje zrcadlovky a spočívá v tom, že vlastně vás zaostří a zbytek rozmaže. A navíc vy si ale můžete vybrat, jak moc to chcete rozmazaný. To bude v dalším videu, kde budeme se zabývat úpravama fotek, takže si můžete přímo vybrat, jak to chcete rozmazaný, jakou hloubku ostrosti a tak, což je vlastně to, proč si lidi kupují zrcadlovky, aby to tohle mělo, že jo. Když fotíš cokoliv, nikdy nefoť proti světlu. Když fotíš proti světlu, proti slunci, tak je to vždycky špatně. Vždycky se snaží nastavit, aby to slunce bylo aspoň z boku, když nic jiného. Vždycky se to dá tak udělat, věř mi, že jo, i když říká, že ne. Jde totiž o to, že když svítí slunce, tak dobrý mobil, jako je třeba iPhone 16, udělá to, že vám ten obličej nějak jako ty rysy zachová. Ale nevypadá to hezky a většina lidí má stejně černý obličej. Kdežto, když fotíš, že ty máš světlo za zády, vždycky světlo za zády, tak ty lidi mají nádherný obličej. Občas se někdo takhle sice mračí, mhouří, tak v tom případě bych se pootočil, když je to ostrý světlo, aby jako takhle nemhouřil, aby tam všichni nebyli jako Japonci. Ale opravdu má to něco do sebe, prostě vždycky mě světlo za zády nebo lehce z boku, aby to nešlo přímo lidem do očí, ale je to vždycky lepší kompozice. Vyvarujte se taky stínům, když fotíte někoho třeba pod nějakým stromem a teď tam je 1000 malých lístečků, tak ono to dělá jakoby hrozně blbě to vypadá, blbě to splývá. Vždycky si přemýšlíte, říkají, hele, pojď 3 kroky dopředu, abys vyšla ze stínu. Vždycky lepší, že ten člověk je nasvícený, hezky, rovnoměrně. Jo, tady vlastně zrovna, jak tady mluvím, tak já jsem vám to tady pustil záznam obrazovky, když jsem to zkoušel, já jsem to zkoušel modelově na panence, abych nemusel řešit nějaký GDPR. Tady vidíte, prostě fotím z různých úhlů, z různých směrů, abyste si mohli kouknout na to, jak vlastně vypadá, jaký jsou ty rozdíly, když fotím ze zhora, ze spoda, zleva, zprava, z boku. A opravdu je to zlatý pravidlo, pokud chcete vypadat jak profík, ať se ten člověk kouká takhle do ztracena, zamyšleně, vy vyfotíte jako šikmo ze zhora při zlatý hodince, hele, a máte nejlepší fotky z celý dovolený, to vám garantuju. Samozřejmě důležité je taky dbát na světlo, můžete si nastavit na iPhoneu prostě, jestli to má být přirozený světlo, studiový světlo, žárovky. Je to totiž o té teplotě barev, jo. Prostě žárovky jsou studený, ledky jsou studený, přírodní světlo je teplejší, prostě
musíte si nastavit, jaký světlo to je, protože ono to dopočítá, aby ty barvy vypadaly přirozeně, anebo ještě líp než přirozeně. Protože pokud to vlastně bude celý do studena, tak to bude špatný. Takže někdy máte auto, vlastně white balance, někdy je dobrý si to nastavit sám, někdy to máte uvedený prostě v číslech, ten white balance, někdy si tam máte možnost jako u iPhoneu nastavit prostě konkrétní studiový světlo, přirozený světlo a to. Je dobrý si s tím prostě pohrát. A ideálně, než jdete na důl, tak si to vyzkoušejte hezky, abyste zjistili, co to umí, jak se to dělá. Tak jo, tohle to byl můj návod na to, jak fotit s iPhonem jako profik, jako se zrcadlovkou a jak mít ty nejhezčí fotky z dovolený. Prozradil jsem vám svý kouzelný tipy a triky a já už jenom doufám, že se vám to líbilo. Poprosím vás, dejte nám třeba nějaký komentář, napište nám nějaký tip nebo trik, jak vy to děláte, jaký máte vy triky a tipy. Určitě se rád třeba i sám poučím, nebo tím pomůžete někomu jinému. Když to bude něco zajímavého, můžu o tom natočit extra video. Takže poprosím odběr nebo like a mějte se hezky. Ahoj.